Jednou v zemi Teletubbies uviděla Lála Tinkyho, Dipsyho a Po, jak jdou na procházku. A? O. A? Tinky, Winky, Dipsy a Po jdou na procházku. A tak se Lála rozhodla zatancovat si tajný taneček. Tinky, Winky, Dipsy a Po se vraceli zpět. Tinky, Winky, Dipsy a Po se vraceli. Tinky, Winky, Dipsy a Po si mysleli, že Lála spí. Lála si ještě zatančila tajný taneček.